Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 28. prosince 2021 a já vás vítám u zpráv. A jak budou vypadat, nejdříve si dáme úvodník, potom několik zpráv z domova i ze zahraničí a článek z protiproudu. Takže asi tak v kostce. Jdeme na to. Co je nového u nás v Kocourkově? Poslední úvodník letošního roku. Příští bude v roce 2022. Nedá mi v krátkosti bilancovat, tedy jaký letošní rok byl. Byl stěžejní, šlo v něm o směřování naší společnosti. Buď mohla brzdit světové Green Deal šílenství, bránit normálnost a klasické hodnoty. Samozřejmě mám na mysli říjnové volby do sněmovny. Byly tak důležité, že musel být splozen spiklenecký plán na dosazení probruselských stran do vedení této instituce. Nechvalnou a nejdůležitější roli v něm sehrál šéf ústavního soudu Rychetský, ambiciózní stařec, který popřel sám sebe a hlavně princip slušné politiky. Vytvoření a zvýhodnění koalic bylo ušito na míru 5 pseudodemokratických stran a jejich směřování k mladým voličům. Naprosto nezralým a neznalých skutečných záměrů jejich gurů. Jediná témata byla antibabiš a nenávist stáda vůči svým nepřátelům. Jak to dopadlo, víme. A my jsme zde varovali velmi intenzivně, že volit dle pocitů je scestné. Bohužel. Na druhé straně tento rok byl i ve znamení solidarity. A to velké. Díky všem, kteří jste přispěli obětem tornáda a pomohli. Jen díky vám 2 rodiny strávily konec roku v opravených domech a jejich děti se přestaly obávat budoucnosti. Moc vás všechny pozdravují a děkuji vám. A jak vidíme, když se síly spojí, jde to. Tolik hlášení z Kocourkova. Jdeme se podívat na další informace. Chcete slavit Silvestra? Tedy pozor, blíží se oslavy Silvestra a s tím se zvyšují obavy z dalšího šíření koronaviru. Od středy 29. prosince se proto zpřísňují opatření týkající se zejména počtu účastníků akcí. Opatření budou zatím platit do 2. ledna nového roku. Zatím. Podle zpřísněných opatření budou moci usedat u jednoho stolu v restauraci maximálně 4 osoby. Výjimka bude platit pro členy stejné domácnosti, když se jedná o velký stůl určený pro 10 a více osob. Může za ním sedět více lidí, ale pouze za podmínky, že mezi skupinami nejvíce 4 osob bude rozestup minimálně 1,5 metru. Zde také platí výjimka pro členy jedné domácnosti. Pro vstup do restaurace nestačí negativní test, je zapotřebí ukázat potvrzení o očkování nebo prodělané nemoci. Tato opatření budou platit zatím do 2. ledna. Opatření se dotknou také silvestrovských večírků. Počty účastníků večírku nesmějí překročit číslo 50. Jedná se tak o spolkové, taneční i jiné podobné akce, na nichž dochází ke kumulaci osob na jednom místě. Co se týče hromadných a kulturních akcí, těch se od středy bude moci účastnit maximálně 1000 sedících osob. Akce, na kterých se nesedí u stolu, byly omezeny na 100 osob. I v tomto případě je nezbytné předložit potvrzení o očkování nebo o prodělané nemoci. Organizátoři akcí budou covidové certifikáty prověřovat pomocí aplikace k načtení QR kódů. V další zprávě se podíváme, jak to vypadá v současné době s trikolorou.
Při podzimních volbách do sněmovny hnutí Trikolora neuspělo a spolu se Soukromníky a Svobodnými získali pouze 2,76% hlasů. V čele hnutí Trikolora stojí Zuzana Majerová Zahradníková a právě o její místo se chce ucházet právník Jindřich Reichl. Hnutí Trikolora bylo založeno okolo exposlance Václava Klause mladšího. Ten však na jaře oznámil, že v politice končí z osobních důvodů a jeho místo tedy od března zaujala právě Majerová Zahradníková. Kdo je Jindřich Reichl? Jindřich Reichl pochází z Hradce Králové a je známou tváří pro fanoušky NFL, jelikož spravuje největší stránku, která se zabývá tímto sportem, takže jedná se o Národní fotbalovou ligu. Reichl daroval hnutí Trikolora 1,4 milionů korun. Když se konaly volby do sněmovny za paní Majerovou Zahradníkou, byl dvojkou pražské kandidátky. A teď má ambice stanout v jejím čele. No tak možná, že je to lepší volba než paní Zahradníková. Uvidíme, co přinese čas. Podíváme se na problém Turov. Premiér Morawiecki. Polsko nehodlá uzavřít uhelný důl a elektrárnu Turov na hranicích s Českem. Uvedl to v úterý na tiskové konferenci právě zmiňovaný polský premiér Mateusz Morawiecki. V květnu bylo sděleno, že soud Evropské unie na žádost České republiky nařídil Polsku, aby okamžitě zastavilo veškeré práce na důle Turów. Česká strana proti plánovanému rozšíření dolu protestovala, protože by to mohlo snížit hladinu podzemní vody, způsobit problémy se zásobováním vodou v okolí a poškodit životní prostředí. A kauza se vyvíjela. Jak to vypadá v současné době? Slyšíme, že důl Turów nebude zavřen. A není divu, protože současná energetická situace je přímo v rozporu se zavřením tohoto dolu. Tedy uvidíme také dál, jak se bude vše vyvíjet. Teď si dáme pozitivní zprávu. Mají se u nás a na Slovensku zlevňovat pohonné hmoty. Podíváme se, jaké budou ceny. Pohonné hmoty v poslední době zlevnily nejen v Česku, ale i v sousedních zemích, zejména na Slovensku a v Německu. A v Česku bude na Silvestra průměrná cena benzínu kolem 630 korun za litr, nafta bude stát kolem 35 korun za litr. Růst cen pohonných hmot byl pozorován prakticky v průběhu celého letošního roku a proto toto zvýšení cen je jedním z klíčových inflačních faktorů, píše hlavní ekonom Trinity Bank Lukáš Kovanda. Ceny pohonných hmot v Česku letos rostly méně rychlým tempem než jinde ve střední Evropě. Nicméně motoristé na Slovensku jsou na tom obdobně. A podíváme se, jaký je kurz. Faktory jiné než směnný kurz, jako je zdanění, také hrají roli. Například v České republice k 1. lednu 2021 snížili spotřební daň na motorovou naftu, což je hlavní důvod, proč tato paliva zdražila v uvedeném období v České republice méně než na Slovensku, v Rakousku, Polsku a Německu. Jedinou zemí, kde nafta zdražila méně než v Česku, je v rámci sledovaného vzorku Maďarsko. Nože, doufejme, že ceny nebudou stoupat a budou mít stále tento klesající trend. V další zprávě se podíváme do Ruska. V Rusku připomenuli právo ozbrojených sil bránit Rusy v zahraničí. Místopředseda Rady Federace Ruska Kosačev připomenul právo ozbrojených sil chránit své občany v zahraničí. Naše ozbrojené síly mají právo chránit ruské občany v zahraničí před vojenskou agresí, sdělil Sputniku místopředseda Rady Federace Konstantin Kosačev. Senátor připomenul také existenci současné verze zákona o obraně, kde se tedy v článku číslo 10 počítá mimo jiné i s možností využití armády k ochraně Rusů v zahraničí. Kosačev již dříve
podotýkal, že Moskva nikdy nepoužívala své ozbrojené síly k obsazení cizího území. Ze své strany předsedkyně Rady federace Valentina Matvienková zdůraznila, že země neplánovala ani neplánuje žádný útok na Ukrajinu. Navíc naprostá většina Rusů stále považuje Ukrajince za bratrský národ. Na velké tiskové konferenci prezident Ruska Vladimír Putin ve své odpovědi na dotaz britského novináře o možném útoku na sousední stát prohlásil, že Moskva nikoho neohrožuje. Rada federace je horní komora federálního shromáždění Ruské federace. Každý z 85 federálních subjektů vysílá do rady 2 členy, skládá se tedy ze 170 členů. Rada federace má oproti dolní komoře skromnější pravomoci. Mezi její pravomoci patří třeba právo zákonodárné iniciativy vetování návrhu státní dumy, tedy dolní komory, ale také rozhodnutí o užití ozbrojených sil Ruské federace na hranici Ruské federace. A jsme v další části. Čeká na nás článek z protiproudu kontrarevolučního magazínu Petra Hájka, který dne 27.12. uveřejnil článek Zemanův velký návrat domů. Zakázat, přikázat, sebrat, levičáka nepředěláš. Koho dal humanitárně bombardovat? Povinně očkovat. Ekonom, darwinista, řeč uprostřed nikde, k nikomu. Nic a přece skličující prezidentský epitaf. Petr Hájek vysvětluje, proč se v vozovkách vánoční projev hlavy státu setkal konečně s takovou vážnou odezvou levičáckého mainstreamu a má za to, že nám dal Zeman klíč k šifře svého prezidentství. Dárky jsou rozdány. Obchody opět měly rekordní tržby. Navařené a napečené se z části přesunulo do žaludku a pak pryč. Prostě hojnost a blahobyt. Rekordní odběr elektřiny na Štědrý den to dokumentoval asi nejlépe. Rekordní zdražování se totiž ještě plně neprojevilo a až se projeví, levičácká fialo-pekarová vláda to nějak dorovná z našich daní nebo z dalších půjček, protože jinak poletí. Prezident přednesl svatoštěpánský v uvozovkách vánoční projev, ve kterém dal jasně najevo, že už je mu všechno fuk, protože pokud vláda dokonce jeho mandátu nepoletí, nemá už žádnou páku na nic než na domácí úklid. Věnoval se pár minut třem, respektive čtyřem tématům. Obhajobě covidismu v jeho nejhorších podobách, kritice zeleného údělu nadiktovaného Bruselem, volání po zvýšení daní, respektive nesouhlasu s ukončenou okupací v Afghánistánu. Záměr byl jasný, na pohled radikálními postoji zakrýval svou bezmoc, tak trochu naštval obě strany barikády totálně a fatálně rozdělené společnosti a předstírat tím, že je nestranný a jaksi v uvozovkách nad. Dopadlo to bohužel spíše komicky a současně smutně. Nejde o to, že vršil faktickou chybu na chybu, nebo že tajemně sdělil, že nebude mluvit jako prezident, ale jako občan, patrně si dosud myslel, že hlava státu občanem není. To všechno jsou podružnosti proti celku. Miloš Zeman dal krásou nechtěného najevo, že se definitivně odtrhl od reality a nyní se vznáší v uvozovkách uprostřed nikde. Na Prahu posledního roku ve funkci si tak začal psát skličující prezidentský epitaf, v němž nikdo adresuje nikomu mnohomluvné nic. Podtitulek Humanitární bombardování. Plačky nad zběsilým úprkem z Afghánistánu po nekonečných letech okupace této zoufale zkoušené země mají stejný motiv jako snaha přesunout českou ambasádu v židovském státě do Jeruzaléma. Náš prezident je zapřísáhlý bijec islámu, což bychom mu měli přičíst za kladné body. Myslí to upřímně.
Kdyby mohl, zařídil by humanitární bombardování všech zemí, kde praktikují toto své rázné bojové náboženství, jenže to nejde, protože v mnoha z nich se nacházejí naši spojenci, neboť jsou spojenci Spojených států a my pouze protektorát. A Izrael je vzor demokracie a svobody, proto je také nejvíc proočkovaný. A proto tedy i někteří muslimové jsou hodní a jiní zlí. Třeba v Iránu s fungující demokracií jsou ti zlí, zatímco třeba v Saúdské Arábii s monarchistickou totalitou středověkého typu jsou ti hodní. V Afghánistánu jsou ti zlí, protože podle mínění pana prezidenta hnutí Talibán srovnalo se zemí v roce 2001 v New Yorku dva věžáky a jednu nižší budovu CIA. Sami Američané to sice oficiálně připisují spíše Al-Kaidě a Bin Ládinovi, ale protože to je stejný nesmysl a dezinformace, nelze to mít Miloši Zemanovi příliš za zlé. Ostatně for by to mohl být. Přesun západních ambasád do Jeruzaléma by totiž skvěle vyprovokoval muslimy po celém světě k odvetným krokům a že to umějí. A protože jich máme v Evropě již miliony, bylo by později nutné bombardovat také třeba Francii nebo Německo, o severských státech ani nemluvě. Že by Zeman prognostik uvažoval tudy? Zjevně nikoli. Takže komu byly ty plačky adresovány? Nikomu. Potitulek: Velký vakcinátor. Povinně proočkovat všechny a bude po COVID-21 zřejmě v amerických laboratořích nějaká nově zkoušená v uvozovkách mutace, aby bylo co rozšířit po omikronu. Není vyloučeno, že i toto myslí náš pan prezident vážně a upřímně. Chtěl by také povinnou volební účast. Jen on sám ví, co všechno, kdyby mohl, by zavedl jako povinnost v naší vyspělé svobodné a demokratické společnosti. S tím očkováním je to ale zvlášť pikantní. Je mu to přece jasné, když je možné povinně očkovat děti proti neštovicím a spol, proč by to nešlo stejně s dospěláky a covidem? V uvozovkách argumentace, kterou používají mediální imunologové v ČT a spojených médiích, Lidových novinách zvláště, se prezidentovi zalíbila. Asi proto, že je to mystifikace na úrovni 11. září 2001, že má ten podivný genetický mix chemikálií s uvozovkách klasickými vakcínami společný jen klamný název, přičemž i ty klasické jsou příčinou masového rozšíření alergií, dětského autismu a mnoha dalších báječností. Vše rovno soudí nejvyšší velitel ozbrojených sil, něco jako bratr Žižka. Hurá na ně, děti moje! Potitulek: Kupředu levá. Neslyšel, nečetl, neví, že třeba právě i náš velmi oficiální SÚKL varoval před aplikací v uvozovkách vakcín Johnson a AstraZeneca lidem mladším 60 let, protože závažné riziko trombózy a trombocytopenií u nich převyšují přínosy očkování, že země s nejvyšší mírou proočkovanosti, jako je Portugalsko, Španělsko, Itálie a tak dále, mají aktuálně nejvyšší počet nakažených a nemocných, že i trojnásobně očkovaní sportovci a sportovkyně, třeba tenistky Benčicová, Džabůrová, mají dramatický průběh covidu, ač rozhodně nepatří mezi v uvozovkách rizikové skupiny ani věkem, ani stavem těla a životosprávou, že dokonce šéf Světové zdravotnické organizace, tedy WHO, Jay Brazos, právě prohlásil, že očkování třetí dávkou pravděpodobně může za prodlužování pandemie, že ale především vůbec nikdo netuší, co udělá vakcinace s lidskými organismy po 1 až 5 letech, přičemž dramatický nárůst výskytu rakoviny v nejvíce proočkovaných státech USA je již oficiální realitou. Vše rovno, nacpěte to do nich, nacpěte to do nich a bude klid, to ano, jako v hrobě. Komu je tedy tato rada adresována? Očkovaným? Asi ne. Neočkovaným, nepodvoleným? Sotva, ty spíše ještě více zvedne k odporu proti již
bez tak neslýchanému násilí vakcinační totality. Prezident je bytostný levičák a byl vždy. Proto také vždy horoval za přeměnu Evropské unie v diktátorský federální stát, tak jak se to nyní pokusí provést nová hyperlevičácká německá vláda. On o tom sice nyní mlčí, protože se s bruselskými soudruhy nepohodl, není pro ně dost havlistický. Ale starého psa novým kouskům nenaučíš. Povinné očkování je sen levičáckých elit nového světového řádu. Že by to tedy adresoval těm, kteří to všechno způsobili? Jako aby ještě přitvrdili? Asi ne. Když s nimi chce bojovat proti Green Dealu, tak komu? Nikomu. Podtitulek: Ekonom darwinista. Prezident jako ekonom rovněž doporučuje udělat rázný řez ve veřejných financích. Bezva. Zadlužení státu je opravdu strašidelné a pouze ve srovnání s daleko zadluženějšími zeměmi eurozóny může být pokládáno za v uvozovkách únosné. Jak na to? No samozřejmě kupředu levá. Daně. Zrušením všech daňových výjimek by se prý ušetřilo 380 miliard, zrovna tolik, kolik má činit deficit státního rozpočtu na příští rok, takže žádné slevy na státní pojištěnce, nejchudší část společnosti, ani zvýhodněný mladých rodin s více dětmi. Vsi rovno, přežijí jen ti nejsilnější, což je pro změnu Darwinova základní teze, z níž vycházel třeba i jeden německý kancléř neblahé paměti. Proč ale potom je náš pan prezident tak rozladěn z nového pirátského ministra zahraničí, jež chce u nás pořádat sudeto německé srazy? Nebo že by nebyl a proto ho nakonec bez dalšího odporu jmenoval? Kdo ví, v každém případě je však tento v uvozovkách návrh na zrušení všech daňových výjimek, krásně to zní, rovněž adresován nikomu. Podtitulek: Stínový bojovník proti Bruselu. Vyvažme se ze zeleného údělu. Je to šílenství, které nás přijde draho, zničí hospodářství, přivede do chudoby miliony našich občanů. To je, panečku, teze. Konečně, chtělo by se zvolat. Konečně se Miloš Zeman trochu poučil u Václava Klause. Jenže kdyby to myslel vážně, pak by musel říci také B. Vyvázat se ze zeleného údělu, hlavního programu na zničení hospodářství členských států Evropské unie a jejich pevnému přivázání k Bruselu, jak se říká novodobě Berlínu, to znamená odejít z Evropské unie. Jenže to Miloš Zeman nechce. Naopak chce, aby se z EU stal federální superstát, v němž se historické státy změní na v uvozovkách regiony. Jen k tomu chce dojít jinou cestou než Kalousek či Adamová Pekarová. Bez opuštění Bruselu a opětovného získání státní suverenity jsou výzvy v uvozovkách vystoupení z Green Dealu jen prázdné fráze. Nikomu adresované, nikomu. Okamura tedy zatím na to sílu nemá a ostatní, včetně Andreje Babiše, pouze stínují právě tak jako Miloš Zeman. Ostatně jeho současný oblíbenec Petr Fiala už přece Green Deal v uvozovkách přivítal jako příležitost pro naši zemi. Podtitulek: Návrat. Prezident prostě pronesl svůj nejzbytečnější projev. Jaký div, že je tentokrát snad poprvé v mainstreamových médiích v uvozovkách vážně rozebírán a interpretován. Lze z toho odhadnout, že Zeman zahájil manévr v uvozovkách parkování, aby našel své nové místo před opuštěním hradu. V dalších měsících v tom bude nepochybně dál pokračovat a přibližovat se mainstreamu, jenž je z definice levičácký a který proto ve skutečnosti nikdy neopustil. Před 9 roky zahájil první prezidentské období příznačně vztyčením modrého hadru s 5 cípovými hvězdami na prvním hradním nádvoří. Něco, co Václav Klaus nikdy nedopustil. Říká se tomu hadru vlajka EU, i když podle Lisabonské smlouvy nic takového jako vlajka či hymna EU neexistuje. V Německu ale za její demonstrativní zničení přesto můžete jít do vězení. Povinné uctívání symbolů 4. říše sice prezident zatím hlasitě nepreferuje, ale z logiky myšlení eurofederalisty.
Zeman se prostě vrací dolů na levičáckých zákazů, příkazů a vizí, z něhož si pro přízeň té části veřejnosti, která ho volila, občas odskočil do reálného světa. Ten nyní opouští a míří zpět. Jeho svatoštěpánský projev, řeč uprostřed nikde, je zjevně pouze zastávkou na cestě domů. A v tom je i klíč k rozluštění záhady bezproblémového jmenování havlistické vlády Petra Fialy. Takže vlastně ten projev kouzlem nechtěného také něco řekl. Vážení a milí posluchači, a tímto skončily dnešní a také v letošním roce poslední bleskové zprávy. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a vedle mě jako vždy sedí Martin Dukát, který vás též zdraví. Mějte se moc fajn, my se ještě uslyšíme 30. prosince v celém rodinném seskupení a tam si řekneme více. Mějte se moc fajn a příští rok naslyšenou.